Ahoj, vítám vás jako už tradičně u našeho podcastu. Tentokrát se na to náš tradiční moderátor necítil, takže jsem to za něj vzal já, je indisponován hlasově, takže ho omluvte. Ahoj Honzo. Ahoj všichni, ahoj Kubo. Honza Prokop, já jsem Kuba Hladík a můžeme jít na to. Tentokrát to nebude takový ten speciál, jako jsme dělali posledně, že jsme vždycky zhodnotili jeden zápas FKčka, ale už to bude zase to komplexnější. Začneme fotbalem. Podíváme se na fotbal, potom se podíváme už na dvě odehrané kola hokejové extraligy. Takže k fotbalu. My jsme viděli jenom první poločas, bohužel, protože jsme avizovali minule, čekal nás už první ostrý zápas v krajské lize Středočeského kraje za BK Mladá Boleslav B. Takže první poločas Mladá Boleslav Hradec na FK. Povídej. Tak mě překvapila ta sestava docela. V bráně se to nezměnilo, obrana, tam se dostal Kuba Fulnek do sestavy, s Dominikem Kostkou byli na krajích, stoperská dvojce, stabilní suchý Karafiát, v záloze se objevil Vojta Kubista s Márou Matějovským a první start základní sestavy si připsal John Solomon, který se tam objevil s Marečkem a s Kušem a z hrotu na to dohlížel Matěj Půlkrab, což pro mě bylo taky docela překvapení, protože byl, nebo měl zápasový trest za tu červenou kartu na Slovácku a myslím si, že Jusuf odehrál dobrý zápasy, takže trošku překvapení, že se tam objevil Matěj Půlkrab, ale ukázalo se, že ta sestava byla správná, protože po pěti minutách už John Solomon nahrával Marečkovi a ten prostřelil brankáře Hradce, takže Boleslav brzký vedení hnedka a od toho se pak odvíjel zbytek zápasu. Ještě tady asi nutno říct, že byla reprepauza, Boleslav poslední zápas ligový prohrála s Baníkem, my jsme to tady hodnotili, ten zápas byl nic moc, spíš čekali jenom na to, co předvede Baník a prohráli tam 2-0, takže bylo důležité navázat po té reprepauze na nějakou tu vlnu, kterou měli v úvodu sezóny a myslím si, že se to povedlo na výbornou. Jak jsi říkal, my jsme viděli první poločas a i tak nám to jakoby stačilo, protože to bylo 3-0 a v podstatě bylo vymalováno, bylo hotovo a vlastně v dnešním viděním světa už byl to poslední zápas Jošky Webera. Protože byl dnes vlastně, když my natáčíme v pondělí, tak byl odvolán. Začíná se mu stávat ta Boleslav osudná teďka, no, poslední dobou, ale on k tomu měl asi nahnutou už jako dlouho, no. Za první diváci ho nepřijali, co mám zprávy teďka ze stadionu Boleslavy, tak většinu zápasů řvali Weber ven, takže si to přáli i tam a my jsme ho jako sekli, no. Přišel Kac z Boleslavy a utnul mu hlavu. K tomu zápasu za mě tam bylo hrozně vidět, ty si to říkal, že vlastně na Baníku jsme nic nepředvedli, tam jsme byli zalezlí. Tady bylo hrozně vidět naopak, že chtějí od začátku, byli úplně naburcovaný do útoku a nováček v týmu John tam pěkně větral kraje. Trošku u něj bych se zastavil, trošku přihrával fauly. Což rozhodčí to, on tam vlastně zkusil penaltu nějak začátku, kolem 20. minuty a rozhodčí ho trošku přečet a pak už mu nepískal ani fauly, které na něj byly. Takže on si paradoxně uškodil tím, že tam, on je teda takhle, on je ultralight, že jo, jako on si váží 40-50 kilo, tak jasný, ale trošku tomu přidával a bylo to znát. Ale top hráč jako za nás aktuálně asi Mareček, no. Si myslím, že zase bude těžký ho v zimě udržet, protože jestli bude takhle pokračovat, on to většinou dává po dvou ty góly, do toho přidal jednu asistenci, takže velice produktivní hráč pro nás, ale dá se říct, že klíčový, to jsme říkali možná už taky v nějakým předchozím díle. A jestli on ještě takovýhle 4-5 gólů přidá, tak bude těžký ho udržet. On je vlastně odkovanec Sparty, pokud se nemýlím, dělá tam dokonce kapitána v mládeži, takže tenhle ten směr bude asi jasný, no, jestli se mu bude takhle dařit. Ale super výkon, dobrý je, že Vasil Kušej se vrátil do základní sestavy. A potvrdil to vlastně i gólově, to jsme ještě neřekli, ale ve druhém poločase se potom prosadil krásnou střelu, kterou ty jsi vlastně sdílal s ním na sítě, na našem Instagramovém účtu.
Takže super, že se chytnul. A ten výkon, já jsem neviděl teda popravdě ten gol, co jsme dostali. Já jenom jsem slyšel, že to bylo nějaký centr, hlavička, nějaká taková náhodný padáček pod břevno. Ale asi výkon dobrý, no. On nám tomu dost pomohl, si myslím, ten Hradec, respektive ta jejich obrana. Ta byla šílená a řekl bych dokonce, že ten brankář jich mohl tak dva góly chytit v tom prvním polčase. Z těch, co dostal. Jo, tak tam prostě, jak jsem říkal, 5. minuta gól, 14. minuta gól a 21. další gól a už je v podstatě vymalováno, protože 3-0 ještě v takhle rychlém sledu, kdy za 20 minut prohráváš 3-0, tak je to ohromně složitý se do toho vrátit. Tam už prostě podle mě jenom čekali na to, kolik to skončí. Ve 48. vlastně ty ještě přijdeš na ten druhý poločas, chceš to třeba udržet, trošku to zdramatizovat a vlastně hnedka za 3 minuty prohráváš už 4-0. To byl ten gól Vasila Kuše. Pak ten gól Hradce. Já jsem si ty góly pak aspoň pouštěl ještě. Trošku jsem si tím druhým poločasem proklikával. Hradec z ničeho prostě udeřil. No. Tam se prosadil Juliš, mladší brácha Lukáše Juliše, který válí za Sigmu Olomouc. A taková hlavička, přeletělo to Trmala, těžký, no. Ale je ojedinělá akce a v 80. minutě tam Mára Suchý se prosadil na malém vápně, tam byli tři hráči Boleslavy před brankářem, takže tam si mohli jako vstřihnout o to, kdo to dorazí. Dorazil to ten nejzkušenější tam. A mě jako zaujalo, že Boleslav měl 5 střel na bránu za celý zápas. Což je ohromná efektivita, protože každá vlastně rána na bránu skončila gólem a já si nepamatuju, že by jsme něco podobného tady, ať už my zmiňovali za ty dva roky, nebo jestli vůbec jsme jako tohle to někdy viděli v boleslavském podání, takovouhle efektivitu. Takže to... V boleslavském podání určitě ne a Martin si vzpomínám, že třeba i v lize, kdyby někdo dal 5 gólů a z 5 střel, jako to se asi neděje jako vůbec, že tohle je fakt jako velký paradox. Přesně tak. A jediný, ještě co teda zajímavost, tak Antonín Laniček se objevil, šel střídat, takže byl zase na hřišti. My už jsme to tady říkali, že nastupuje za Bčko, pak jsme říkali, že i v poháru se objevil jako střídající hráč. Takže to vypadá, že asi už je v tom širším kádru Ačka a já si myslím, že najednou, jakoby, pokud on bude mít tu formu, se kterou on přestupoval do Boleslavy, než se zranil, tak v podstatě máme tu lavičku ještě kvalitnější, než jsme si mysleli. My jsme to tady říkali před sezónou, pak jsme to říkali v průběhu a teďka ještě tam s tím, že Vasil Kušej zůstal, pořád tam máme Tomáše Ladru, John Solomon, tak najednou ta lavička i tady s Tondou Vaničkem je prostě až na boleslavský jako standardy nadstandardní. Jako. On tam udělal čáru přes rozpočet ten neodchod Vasila Kuše, že jo? Protože John nejspíš přišel jako last minute posila právě za Kuše a tím, že on zůstal, tak najednou vznikl přetlak, John vypadá výborně, Kuše je dobrý, takže ten přetlak tady teďka je, bohužel to odnáší Tomáš Ladra, to jsme tady řešili taky už. A teď, jestli se do formy dostává Vaníček, tak to bude ještě zajímavý, no. Ale je super, že máme kam šáhnout. Že prostě, když potom v tý 60. 70. to nejde, tak někoho tam dáš, ono to nějak dopadne a super. Jo, přesně tak. Já jenom ještě odbočím. Návštěva hlášená 3011 diváků. Z těch záběrů to nevypadalo jako vůbec tolik, protože ještě krásný víkend, takže věřím tomu, že lidi odjeli, ale 3011 diváků nahlášeno, nevypadalo to tak, tak jenom co si o tom myslíš ty, protože ty seš na tohle pes. Já jsem na tohle pes, já jsem vyhlašoval, že to příště spočítám, ale teď zase kluk, co tam byl, tak říkal, že asi jako jo, no. Já tomu nevěřím, ale dva kluci vlastně, co tam byli, tak říkali, že to sedí, že fakt ta protilehlá, která je proti televizi, tak ta plná nebývá, ale jižní a ta hlavní za střídačkou, že jako plná byla, no, tak třeba jo. Tentokrát to nebudu hodnotit, protože jsem to nebyl. A ještě k tomu se vázala marketingová akce klubu, kdy Dvořák
Hradec a teď si nejsem jistý, to třetí jméno, měli vstup zdarma. Novák. Já jsem ti na to hnedka reagoval, že si budu stěžovat, protože už se nám vyhnuly ty ulice a vyhnuly se nám i tady příjmení, takže jsem zvědavý, co přijde potom. Jako na jednu stranu je to hezký, že ten klub se snaží udělat něco pro tu návštěvnost, podobně. Na druhou stranu je to takový, nevím, jak to uchopit, je to prostě takový jako zvláštní na jednu stranu, že prostě ligový klub vymýšlí takovýhle jako akce, ale zase jako proč ne, no, pokud mají spočítaný to, že ty lidi se tam vejdou a my nevíme, kolik lidí tohle to vůbec využije, tak prostě proč to neskusit, jako asi už nemáš co ztratit, no, jak se říká. Ale tady jakoby se musím zastavit v tom, že oni si asi vytáhli nejčastější jména prostě v republice, který jsou, že jo, dejme tomu, Hradec vybrali, protože to byl Hradec, těžko tam asi vyberou Prokopa, že jo, protože asi tolik nebude. Ale bylo by dobrý jakoby zpětná odezva, kdyby prostě oni pak dali tak jako for fun. Hele, tuhle akci využilo, já nevím, 15 Nováků, 30 Dvořáků. Tohle to by bylo dobrý, jakoby ta zpětná potom, jakože jestli se to fakt vyplatilo, nebo jestli to něco přineslo. To by bylo asi pěkný jako vidět, no. No a ještě teda k těm příjmením, tak když tam byl ten Hradec, tak tam mohl být i král a králová. No. No, tak jenom tohle. Boleslav teďka cestuje do Budějovic. Si myslím, že nepříjemný soupeř, protože Budějovice se zvedají. Nebo zvedali, teďka zase prohráli sice, ale na domácí půdě asi budou nepříjemný, takže uvidíme. Já si myslím, že pokud přivezeme bod, tak to bude jako asi to, co bychom si tam přáli, jsou 3 body, ale bod bude dobrý, si myslím. No, já si myslím, že bod bude možná zklamání, protože jako on ten ty Budějovice taky podle mě úplně nevědí, kde jsou. Teďka jako, no hlavně, aby nás nepotrestal Jirka Skala s Hubínkem, aby každý nedal hat-trick. Ale myslím si, že bod by byl jako málo. Já si myslím, že Budějovice jsou rozhodně tým, který by jsme měli jako přejet. Ale otázka, jaký sestav je, nebo sestava asi bude dobrá, ale jakou taktikou tam přijede. My jsme tam nepřijeli jako na Baník, aby jsme někde tady za Prahou už nebyli zase podělaný a nebetonovali tam. No. Každopádně Budějovice by mohli teďka využít možná akci na jména Boleslav. To jsme jmenuje Boleslav, měl vystup darma možná v Budějovicích. To by mě zajímalo, kolik by jich přišlo. To by byla taky zajímavá statistika. No nicméně k té sestavě chyběl Javo, takže uvidíme, jestli už teďka bude a tak dále. Popravdě on se nemá úplně kam teďka jako vrátit. No, bude to mít těžký, no. Z lavičky to bude muset jistit. Můžem přejít dál. Oslým můstkem může být to, že jsme viděli jenom ten poločas, tak proč jsme šli na zimák. A z toho zimáku se můžeme dostat k Ačku i Bčku, takže tak. Začneme asi Ačkem. To je asi zajímavější, si myslím. No. Páteční první zápas, Boleslav Liberci, tradiční soupeř, derby. My na ně neumíme tam, neumíme na ně. A ten vývoj zápasu byl zajímavý. My jsme vlastně prohrávali, pak jsme to otočili na 3-2. A bohužel jsme to vedení neudrželi jsme ani remízu a myslím, že minutu před koncem základní hrací doby jsme dostali na 4-3. Takže ty jsi tam byl. Viděl jsi to pěkně ze zhora, tak můžeš povídat. Říkáš, no, derby, bohužel na Liberec se nám nedaří. Boleslav vedla po gólu Roberta Lantošiho přes přesilovky. Pak, jak jsi říkal, Liberec to dokázal otočit, takže Boleslav prohrávala. Pak zase Boleslav byla ta, která to dokázala otočit, takže vedla. A do třetí třetiny vstupovala s jednogólovým náskokem. A o něj přišla minutu a půl před koncem i přišla o ten remízový stav. Já asi začnu tím, že jak jsme tady říkali minulé, sezóna začíná 15.9., tak Juha Maty Altonen to věděl moc dobře, protože v tom zápase zaznamenal 1+2 a ukázal, že už to někdy hrál ten hokej. Opravdu s přehledem i ty góly, i ty asistence byly pěkný. Filip Pirochta, kterého jsme tady taky zmiňovali, 1+1. Takže ten zápas
Byly asi ztracený bod, možná i ty tři, ale ten bod určitě zamrzí, protože minutu a půl před koncem z takové situace, která jako nevypadala, že by měla skončit gólem, tak bohužel to tam Vlach jako napálil a trefil to. Tam to stačilo asi vyhodit na zakázané uvolnění, ale Boleslav do té třetí třetiny šla jako trošku pasivně. Možná i ubývaly síly, nebo nevím, jako měli to těžký celý ten zápas, tam se dostávali kolikrát pod tlak a podobně, ale myslím si, že ten zápas nebyl úplně špatný. Dali jsme tři góly, což asi nikdo nečekal. Dokonce dvě využitý přesilovky, všechny ubráněné oslabení, takže v tomhle tom jsou nějaký pozitiva, bohužel ty čtyři obdržené góly zamrzej. Tam pak byla situace, kdy rozhodčí neuznali gól, nebo i video rozhodčí to posvětil. Vykopávali jsme tohle na Twitter, tam nám jako řekli, že to bylo správně posouzený, za mě rozhodčí se unáhl s tím písknutím. A měl to udělat asi jako ve fotbale, prostě nechat dohrát tu akci, pak zapískat, uznat ten gól a až potom se jít podívat. On to udělal opačně, že on rozpažil a pak už to asi uznat nešlo podle těch toho výkladu pravidel a podobně. Takže tak. Jinak jsem si vypsal ještě pro zajímavost Matti Järvinen 71% na vazování. On vlastně vyhrál 20 vazování z 28 a na druhé straně nejlepší centr Filipy 56%. A ještě čas na ledě, tak Zach Osborne 20 minut, Filipy Rochta taky lehce přes 20 a Robert Lantoši nejvytěžovanější útočník 18,35. Takže tohle to asi bude pak nějaký směr, který se asi Boleslav bude ubírat a hráči, na kterých bude stavět. No. Takže k tomu asi ten, nebo k tomu Liberci, asi ještě pochvala pro fanoušky boleslavský, který vyjeli v hojným počtu takhle v pátek na první kolo do Liberce a celý zápas pozbuzovali. A ten zápas nebyl špatný na první kolo, ale bohužel ztráta těch bodů zamrzí a uvidíme, kdy Boleslav získá první body. No. Já ještě k tomu Liberci, já jsem to neviděl, ale i to, co jsem vlastně statistiky viděl včera třeba Liberce, tak mě docela teďka zpětně mrzí odchod Oskara Flina, no. Protože ten hráč se vyhrál jako prase, se dá říct, a myslím si, že letos bude velká kometa ligy a že jsme se tady možná unáhlili trošku, no, když jsme poslali na hostování jsem do Zlína nebo kam to šel, pak se vrátil, nehrál špatně, bodoval, ale i tak jsme ho ukončili, no. Takže tohle by nás asi mohlo mrzet, vypadá do budoucna. No, uvidíme. Jako zatím se to potvrzuje a většina fanoušků by s tebou určitě souhlasila, takže tady prostě čas ukáže, no. To se nedá na to nic jiného říct. OK. Jdeme dál. Včerejší zápas nedělní. První domácí Mladá Boleslav Vítkovice. Filipy Rok to říkal i v tom rozhovoru po Liberci, že chtějí na Vítkovice vlítnout, aby jim uštědřili nějaký šok, protože oni vlastně Vítkovice vyhořeli, myslím, že doma. S kým to bylo? První zápas. Já doma. Mám doma. 2-6. Dostali Richtu, Kovský střídal. No, včerejšek byl trošku jiná káva. Co k tomu říct? Začátek zápasu. Bylo to docela vyrovnaný, co mi přišlo. Ale hrozně, a to se táhlo celý zápas, hrozně zbytečný fauly. Ale úplně brutálně. A když vezmeme, že Vítkovice mají jedny z nejlepších přesilovek, protože tam Krieger, je tam Miller, Lakatoš, tak to je skoro nebránitelný, tato přesilovka. Tam mají takových variant a vlastně ve finále nám dali 2 nebo 3. Teďka úplně nevím, kolik dali přesilovek, ale Müller měl hat-trick. Müller dal hat-trick a myslím, že dali minimálně 2 přesilovce. Že Müller dal 2 přesilovky. Takže to je prostě těžký a fakt ty fauly byly zbytečný. Tam kapitán Honza Stránský tam prostě podrží za bránou hráče, svalí ho na zem. V době, kdy jsme chtěli mít nápor, to jsou prostě věci, které by se dít neměly asi. No, no já jsem i kvůli pracovním povinnostem z toho zápasu úplně moc neviděl. Nicméně, jak říkáš, tam se opakovaly ty nabídnutý přesilovky Vítkovicím, který vždycky smrděli gólem.
V podstatě to, co ty jsi říkal, že Filip Pirochta chtěl dobrý vstup do utkání, tak to se úplně nepovedlo. A ta první třetina skončila 0-2, takže tam už to pak hraješ do kopce a soupeř si to, takhle zkušený soupeř si tohle to dokáže pohlídat, ale zase jako Boleslavi se nedá vytknout jako bojovnost. Vrátili se do zápasu, kdy Zach Osborn dal gól, ale hnedka na to si zase nechali dát ten třetí a to si myslím, že rozhodlo, no, protože zase jim Vítkovice odskočili na ty dva góly a pak už to bylo úplně těžký a Boleslav, pak ještě Jarvinen krásně se tam protáhnul a backendem do Víka to tam pověsil, to byl hezký gól, ale pak už ten nápor, kdy Boleslav sahala po tom bodu, po tom vyrovnání na 3-3, tak tam byly, já nevím, 2 minuty, kdy je nepustili z pásma a pak prostě Vítkovice vyhodili puk do prázdné brány a spečetili to vítězství, no. Ale prostě... On je blbý, že ten zápas, jakoby 5-5 byl hrozně vyrovnaný, jo. Ale ty přesilovky to rozhodly, ty zbyteční fauly, kdy vlastně my i těma přesilovkama jsme se dostali pod tlak, pak jsme se z toho hrozně těžko dostávali, ale 5-5 to byla vyrovnaná hra. Jediné, co mi tam chybí, pořád se o tom bavíme, ten tlak do té brány, protože když vezmu šanci Vítkovic, tak tam se prostě bojí, že tam to smrdí, že tyjo, tam by něco mohlo přijít. Když to naše šance jako tak neprožíváš, tam prostě říkáš, no, střela, no, tak vyrážečkou to vyrazil, takový furt je to takový nedůrazný. Jo, jako ještě to tam trošku chybí, ale zas teďka to vypadá, že ty přesilovky by mohly být zajímavý s tou skladbou, která tam je, zvlášť ta první přesilovková, tam je Pirochta, Altonen, Jarvinen, Skalický a Lantoši, tak ta vypadá dobře, tam uvidíme, jak si to sedne všechno, ale prostě je těžký honit to, co jsi prováhal na začátku, na konci, no. Když máš prázdnou bránu, tak soupeři stačí jenom vyhazovat a nějak to ubránit, uklekat, takže těžký, víme o tom svíno, ale já si myslím, že je zbytečný panikaři teďka po těch dvou odehraných kolech určitě, protože v obou zápasech jsme sahali po nějakých bodech, minimálně po bodu a ty posily, které jsou, Altonen, Jarvinen, Osborn, Pirochta, Lantoši, tak všichni se podíleli na nějakém gólu nebo nějaký gól střelili a myslím si, že i tohle je lepší, protože třeba minulý rok Pontus Oberg, myslím, že čekal docela dlouho na to, než měl vůbec nějaký bod. Takže i tohle to ukazuje nějaký, jako aspoň nějaký pozitiva, který tady můžeme vypíchnout. No. Jo, akorát jsem ti chtěl říct, že Altonen asi poslech náš podcast, takže zabral 15. ale včera už to tak sám nebylo. Včera jsem se na něj trošku zaměřil, jasně v přesilovkách, jo, ale v té mezihře 5-5, jako když to řeknu opravdu, tak vůbec jsem ho neviděl, tam vůbec nebyl. Tak on nevěděl, že budeš koukat, jo? Právě. No to neříkám, no. Ale no, jo, ale... ty přesilovky mohly být silná zbraň, ale je potřeba to vyladit. Přišlo mi, že se trošku trápíme s tím zajetím do té třetiny vůbec. My jsme se tam docela horko těžko dostávali. Vítkovice tam krásně vždycky vklouzly a my jsme hráli ty dlouhé zadovky a úplně jsme jako se na to nedali. No, teďka těžký los do Hradce, který porazil Kometu a Liberec. A potom přijede Kometa, která chytla dobrou formu teda, protože ještě nestřela branku, ale bohužel víme, jak to chodí, že když někdo potřebuje, tak to pak tady dopadne nějakým zvláštním způsobem, že třeba 1-0 vyhraje, ale já věřím tomu, že ty zápasy budou mít nějakou stoupající tendenci a i ten počet nebo počet gólů, jako je to 5 gólů na 2 zápasy, což stejně jako nikdo nečekal, jo? Hlavně ne v deníku Sport, jako tam to určitě nečekali, takže já si myslím, že by to mohlo vzrůstat tyhle a nemuselo by to být takový střelecký trápení, jaký to bylo. No, hlavně ty si říkal, že zatím není, jakoby, není proč panikaři, jsou to 2 zápasy, ale teď si řekl, že jdem do Hradce a doma Kometa, která se musí zvednout s tím útokem, který tam mají. A po 4 zápasech nemít bod, tak už je to jako sakra kritický, protože to si myslím, že tady hodně dlouho nebylo. A myslím, že za příští týden v neděli bychom pěkně panikaři tady taky. No tak snad ne, že jo, snad ne, ale pak přijedou Karlovy Vary a tam už můžeš panikaři, protože ty jsou teďka v laufu, jako. Hmm.
A teď by to možná mohlo vypadat v Hradci, že by mohl chytat Růža, ne? Ale... dostat šanci proti loňskému klubu. Těžko říct, ale asi já jsem nad tím přemýšlel i už v tom Liberci, ještě před zápasem, jaký bude klíč k nasazování jako golmanů, že si se budou točit třeba po utkáních, což jako nemám úplně rád, takovýhle z toho jako točení, ale jestli tam pak bude to 2-1, 3-1 a podobně, jakoby kolik zápasů jako bude na to, než se tam protočí ty golmani. Ale jako vůbec nevím, nikoho jsem se na to ani neptal, takže vůbec nevím. Vidíme, no. Vidíme. No, máme ještě něco v hokeji? Ne, pak už můžeš probrat jenom z Ačka, můžeš jít na Bčko, jako. Jestli k tomu chceš něco říkat. Tam asi není co rozebírat, no. Tam první zápas jsme hráli doma s Kolínem, s Bčkem a bylo to asi, jako když jsme hráli. První třetí mi to přišlo, že hrajeme s Ačkem Kolínem. Nestíhal jsem ani koukat kolem sebe, nevěděl jsem, kde jsem a malá hala zatím pro mě není vyhovující a byla to šílená placená. Takže no, pak tak... už to třetiny, pak vlastně ty jsi šel k nám, pak už to bylo takový lepší, každým střídáním jsme se do toho víc dostávali, nějaký kombinace tam byly, vlastně ve dvě třetině jsme dali docela pěkný gól, když si tam sjel obránce před bránu. Ale trápili jsme se střelecky, no. Jak jsme se trápili první zápas s přáteláku s Benátkama, tak jsme se trápili i teďka už v mistráku. No. Myslím si, že minimálně na 3-2, 3-3 jsme to mohli snížit, vyrovnat, ale nepovedlo se a pak do prázdní brány jsme dostali čtvrtý. No. Jo, musíme přesvědčit, že se má hrát na velký hale i kvůli divákům, že? Když už to tady jako rozebíráme a chceme, aby ty lidi chodili, tak musíme hrát prostě na té velký hale, aby ty lidi měli komfort a nestáli tam 2 hodiny jako u zábradlí, jo, to je jasný. My ještě viděli takovou šišku, jako, kterou jsme hráli. No, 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 ale jako pozitivní je, že jsme to přežili ve zdraví, protože tam bylo pár zranění, když já mám následky, co asi lidi slyšejí na krku, ale to je minimum. Můžu no, bylo tam nějaký šití, nějaká zlomená ruka, asi něco takového. Já jsem si musím začukat, zatím ještě neset ve střední pásmu, tak uvidíme, jak to půjde dál. No, takže to k hokeji. Florbalistům začala sezóna, tam jako do toho vlítli jak uragán. 2 výsledky proti České Lípě a proti Liberci, schodný 15-3. K tomu asi není co dodávat. Působí to na lidi, který ten florbal třeba tolik nesledují, nebo sledují takhle jenom výsledky a vědí, jaká je třeba ta úroveň, jaký je to pozadí toho sportu v Česku, tak to prostě působí, takže tady jsou 2-3 týmy, který jako si hrajou svoji soutěž a té základní části musí tady ten kompars jakoby porážet, no. A já jsem si čet rozhovor, nebo nějaký těch pár věc, co říkají trenéři před zápasem, tak jsem si čet finského trenéra Mladý Boleslavy a v podstatě jako tam říkal, že to bude těžký zápas, vyrovnaný zápas, že to je Liberec, který je jako derby a takhle. A v podstatě to skončilo 15-3, takže jako těžký, jako pak si to čteš, když si to čteš po tom zápase, jak si to čteš jako a říkáš si, jo, tak to chtěl jako udržet takovou tu ten respekt tomu soupeři, ale asi sám možná tím, že je novej, tak bude překvapený z pár jako věcí, že tady prostě budou všechny válcovat a třeba 2-3 soupeři budou jako vyrovnaný, no. Jo, tak znáš to sám, když jsme jeli třeba do Valdorfu, tak víš, že vyhraješ a otázka je jenom kolik, respektive jak k tomu přistoupíš. Trenér to má hrozně těžký tady v tom, jako aby tě nějak motivoval do zápasu se šmajdalfama. Když víš, že prostě je to jenom o tobě, že když ty budeš tí, dáš hat-trick, dáš jim 8, 10, 12, takže tohle je hrozně těžký. Ten trenér určitě má nakoukaný, že určitě ví, jak hráli loni, ví, jak hráli třeba letos nějaký přípravný zápas nebo už mistrák. Takže on se jenom snaží udržet ten tým nějak v bělosti, aby to nepodcenili a pak to asi přináší takovýhle ovoce, no, že to nepodcenili a mohlo to skončit třeba 6-4, že, ale 15-3 v klidu a jdou dál. Přesně tak. Tak pojďme to ukončit typovačkou, dlouho jsme netypovali. Tak pojďme na ten fotbal, vrátíme se k fotbalu. Tak výlet do Budějovic.
Kolik? Panula výhra. Panula výhra 1-2 pro Boleslav. Tam byl jako ten gól vždycky jsme zatím jako nějak tak dostali, takže co si pamatuju. Takže 1-2 a hokej, výlet do Hradce. 5-3 bylo ne. 3-3. A na nájezdy to bude až. A Kometa doma. Těžký teďka typovat, protože nevím, jak na tom oba týmy budou po těch dalších zápasech. Když Kometa znova prohraje, tak si myslím, že nám tady dá šestku. A když teďka Kometa vyhraje, tak pak doma vyhraje 3-2. Myslím si, že 4-2 vyhraje Boleslav. S Kometou, taky... No. Loni 4 výhry v základní části. A myslím si, že jako na tu Kometu v základní části vždycky Boleslav umí jako dlouhodobě, takže budu tomu věřit, a bude to 4-2. Takže tak. Já jsem říkal, co? 3-2. 3-2. Jo, okay. Já tam Honza Stránský do prázdný brány. Dobře. Pojďme takže se. Tak. Od nás je to všechno, takže nás sledujte na sociálních sítích, odebírejte nás na YouTube, můžete nás poslouchat na Spotify a tak dále. Takže možná za týden, možná někdy příště s nějakým hostem a podobně, takže tak. Mějte se. Čau. Čau.